první takový můj offroadek, nebo jako testovačka tady s Discovery, jo. A teď tam byl naprot? Tak to se... Čau párci, já vás vítám u novýho videa. A ještě než začneme, klasicky chtěl jsem říct, mrkněte se na e-shop danahrnuš.cz a kdybyste mě chtěli podpořit, zároveň si udělat radost něčím na auto, jsou tam držáky přepracovaný, nějaký nový trička a nějaký merčík. Jo. Jinak teda já ještě nevím, jakou odezvu bude mít tady Discovery. Jo, protože jsem to ještě nevydal, když natáčím tohle. Nechávám si to tak jako ten listopad, prosinec, tak nějak, aby to bylo ready, abych měl trošku předtočeno, aby to šlo trošku po sobě. A v dnešním díle se koukneme na výměnu oleje, jak v motoru, je tam nějakých 8,5 litrů nebo 8 litrů oleje, nějaký nesmysl, myslím, že 8 litrů, takhle, nechci kecat, protože je to velký motor. Tak si vyměníme všechny filtry ještě k tomu a zároveň teda se koukneme na oleje v diferákách a v té rozvodce nebo v té přídavné převodovce. Mám tady oleje všechny potřebné. Já jsem si nebyl jistý, jestli mám u závěrku diferáku vzadu. Nakonec jsem zjistil teda, když jsem byl trošku blbnou v terénu, tak jsem zjistil, že nemám, protože se neuzavře. Takže tady mám takhle olejíčky, tyhle stejn, jo. No, snad jsem to objednal dobře. Jinak, teda olejový filtr, tady filtry. Když už tam budu, tak si nahřeju tamhle kachnu od Kerchru. A rovnou bych trochu očistil ten motor, protože je to takový celý jako špinavý, nemám to rád. Mám rád, když je to čistý. A rovnou bych chtěl všechny tadyhle ty spony vyměnit, jak jsou orezlý, aby to bylo trošku jako kultivovaný, jo. Trošku jako takový to. Jinak začal jsem schánět teda tohle světlo pravý. Koukal jsem, že se dají vyměnit jenom ty plexy, ale úplně tím, že i tady dole trošku takový jako špatný, tak asi rovnou vyměním celý to světlo, když ho seženu s tou čačkou. Takže to. A se jako nemá cenu toho kecávat a pustíme se do toho. Jinak kožený člověk mi podepsal Poršáka a zbylil teda tadyhle platíčko těch samolepek. Já jsem si objednal z netu teda ještě další tohle z toho, protože tohle mi přijde teda jako luxusní úplně. A ještě samozřejmě jsem doplnil triangle, jo, který tam musí být. Takže toto je potřebná nádoba, kterou budeme potřebovat. A já tady mám, jsem koukal, ulehčenou tu. Je to tady lehce urazí, já to pak budu muset po zimě jako celý očistit a aspoň to natřít ničím. No to je zastříkaný takovou tou gumou, jo. Tím gumou asfaltem, takovým tím hnusným. To úplně nesnáším, ale budu se to snažit celý očistit a dá to trochu dohromady. Jinak tady je teda tady olejový filtr. Jo. Tady je výpušťák. Měly by tady být ještě dekly, ty tady nejsou, nevím z jakého důvodu. Ty tady nejsou, ale tadyhle takhle tady je výpušťák a jde to vypustit. Takže olej nám valí. A počká, až to vyteče všechno. A povolíme si filtr, mám na to takovouhle sadu. Neměl by to být žádný problém. Už jsem si zjistil, že tam pasuje tenhle, takže je to trošku lepší, než to dělat takovýma těma ozubenýma těma takovýma těma kleštěma, takovým tím hákem. Úplně napřed, tohle je úplně nejlepší věc, co může být, protože to na to přímo pásne. A klasická výměna ole, prostě no. We'll be right back.
No takže párci, motor je čistý, vyměnil jsem mi rovnou filtr, akorát jsem tady musel odvrtat dva šrouby, takže zítra koupím nový, ať to tady drží pořádně, rovnou je vyměním všechny, protože ono to je všechno takový lehce orezlý. Ale jinak motor krásně čistý, už to není tak ošklivý, hnusný. Já to prostě nemám rád, když je to špinavý, odporný. Dosměšťou teda tady ty orezlý věci, takže s tím si dřív nebo později jako dám práci a dám to dohromady. A asi to možná rozdělám, odvezu to na Komaxit nebo nikam, tady to koupím nový, tady ty sponky. A nebo tam dám prostě normální ty, nevím, jak se tomu říká, ty fofrpásky takový, ne ty plastový, ale ty na ten šroubek. A ještě uvidím. No, takže motorák je hotový, s tím i filtry. A respektive tadyhle ten palubák neboli pilový filtr jsem ještě nedělal. Jo, ten si tady nechám, ten mám tady. Jinak to, co tam bylo, netuším, jestli tady na tom je datum, kdy to bylo měněný a nebylo. Hele. Made in China. Tak nevím, tak asi není. Nevadí, ale nějaký pátek tam je, ale není to úplně hrozný teda, jo. Viděl jsem horší, takže za mě cajk. A dneska to teda tady asi poklidím. A zítra u Radka si uděláme ty diferáčky. Jo, takže na to jsem zvědavý, to jsem nikdy nedělal. Takže snad to půjde jako po másle. Takže máme tu krásné nedělní ráno. Jsme tady u Radka na dílně. A budeme teda měnit oleje v těch diferákách. A teď jsme si to tady zvedli, protože, jo, proč to děláme tady i, já jsem to za prvý nikdy nedělal, takže se na to kouknu, jak se to dělá, abych věděl. Hlavně já teda nemám zvedák, na kterém bych to zvednul, to auto, protože já jsem to zkoušel a ohejbaly se ty packy a nebudu to riskovat radši, abych ho zničil nebo tohle a... Tohle mi přišlo jako jistější teda, jo. Jinak já tady mám teda ty voleje všechny. Koupil jsem a zainvestoval jsem teda i do té maznice. Protože dělat to tady stříkačkou, jsem říkal, že s tím se asi úplně srát nebudem, tak jsem zainvestoval takhle do té. A Radek už to tady bejčí. Jde to. Jo, v pohodě. Jo, to je na pouště. Vždycky začít na pouště. No, no, tak aby si to nevypustil a nešlo to na to, viď? To by bylo blbý, no. Jinak teda tady ten předek budu muset o to trošku ošetřit, jako. Vystříkám to celý ten rám, tady to prostě dostávalo bomby. Nejspíš, hele, co to tady je? Nějaký šutřík, vole, co to je? Pěkný, tak to tam vrátím. A je to takový tady poblitý trošku, ale myslím si, že jako úplně nejhorší to není, ne? Jako, co? Ne, ještě tam je dost masa. No, a tady to je, no. Takže to bude na jaře, si myslím, jako prácička. Akorát jsem byl lehce nesvůj tady z toho, já nevím, jak se ten vzdušník, nebo jak se tomu říká, ta nádrž prostě na ten vzduch. Jo, jo. Takže to tyhle není vůbec krytý, jako. Víš, když vemeš nějaký třeba šutr nebo to do toho tamhle, tak to není úplně... Asi to je, asi to je jako dobrý matroš, no. Hmm. No, ale taky už se tam oloupal trošku. No, tak to mě zarazilo, když jsem to poprvé viděl teda. No, ale tak on vypadá, že je masivní, no. Takže uvidíme, jak to půjde teda. Bude to cajk, takže už to tady teče ven. Teď otázka, jestli je to dobrý nebo ne. Počkej, já to tady přitom. A tady na tom nějaký šponky teda jsou, ale tady to není hrozný. Už jsem viděl i horší. Jo. No ale jako není jich tam málo. Jo, ale na diskošce by ten diferák na dvojice by ještě chvíli vydržel. Jo. No tady nevím, jaké takovosti. A ten volej jako... No ten volej nevím, jestli ho nikdy dělal. No. To je jako odporný docela. Hlavně mi nevšit, že ho vytekl úplně. I když ono kolik tam má být vpředu, litr, nebo tam no, nevím. Něco takovýho, no. Nevyteklo ho úplně moc. To jako není úplně litr tohle. Ty vole, tohle není litr ani náhodou, ne? No, to ne.
Ale zase je dobrý, že no, je hnědej, ale není vyloženě metalický, no, že není šedivý lesklej. Jo, jo. Což je divný na to, kolik je tam špon, no. Tak uvidíš. No, tak teď s tím stejně už nic neuděláš, no, teď musíš chvíli jezdit akorát. Slovo dalo slovo, jo, a už se to tady jde zapalovat. Protože samozřejmě tady to nejde vůbec povolit, jo. Ten nápušťák, takže tady se jde smažit. No. Tam, že ten asfalt nechytne, vole. No. Protože to je celý o asfaltu, ale už to hoří, ty vole. Čají, ty vole. Já ho oklepu. No. Ať se to, ať nám to tady fakt nebude. Já si čáky tam, víš tak. Jo, v pohodě, aspoň bych měl dobrý titulek, no, fakt. Tady prostě to nejde, ještě jsme neskoušeli výpušťák, nejdřív děláme ten nápušťák, jo, jak jsme to říkali předtím. A snad to půjde, no. Takže už to začíná, takovýhle ty Landrovuří strasti. Že to musíš mít fakt rád to auto. Takže hoši, Radek je prostě pánko tady. A normálně, jak to nahřál, jak tak to jede, jak po másle. Tak to čumím, to seš démon, jako no. Jsou vidět ty zkušenosti, že toho Land Rovera máš teda, že už si něco jako povoloval. Ty jo, no, tak to se mám ještě co učit, tak první tip takovej tady. No, ale jako přitom není, ani není špony na něm. Dobrý byl přirostlý jenom za ten okraj, no. To by, kdybys to zapálil, tak by vybublal venu. Bychom mohli vyvařit ten olej. Tak opět nahřátí pomohlo. Pomohlo. Ale vypadá dobře. Jo. Počkej. A volej. Jako vepředu, ne? Jo. Oh, tvoj, to smrdí, fakt nechutně. To smrdí vole z těch diferáků, ty. Jo, ale je tam trošku koule, jo. No. Ale vidíš, že tam je. No, něco tam je, no. Pravda, pravdoucí. A tak jestli to nikdo nikdy nedělal, ty vole, tak... Už to tam jede. Takže vzadu, když nemáte u závěrku, tak je tam jedna jedna náplň. A vepředu je žádná celá šest, ne? Nebo kolik tam je? Jo, přesně tak. Takže tady olej rozvodce. Nebo rozvodovce, rozvodovka. Já si to furt pletu. No, nevím, necítím tam tu podložku, ale snad tam je. Oh. Jo, ale tady je olej pěkný, podívej, jak met. To někdo dělal. Vidíš to. Ale tak není to na škodu to udělat, teda už jsme tam. A tam se leje, kolik jsme říkali, 1,5 litru? Jo, jo, 1,5. Tady to mám, hele. Vy to moc nevidíte, ale... ale je tam 1,5 litru a u tohohle platí teda, tam je i napsáno, že ten nápušťák je ta hrana toho, kam to máte napustit. Takže tak. Takže hoši, teď se asi přišel na to, kde to tady fouká, jo. Protože my jsme to s Michalem, tady jak jsme to dělali, ten vejfuk, tak jsme říkali, že to tady nikde fouká, jo. Já nevím, jestli to zaostří. Nezaostří. Tak já to slyším takhle. Tak tady, tamhle jde vidět dňůrka, tady je to celý oblitý, takže tady je těsnění. A to já budu muset celý nějakým způsobem sehnat a vyměnit to, jenomže tady úplně si nejsem jistý, jak se tam bude dostat jako k tomu. Protože tady potom vedou dál svody. No, to je zajímavý. A tamhle je ta dňůrka. Takže my už máme hotovo, respektive Radek, ten se s tím teda tady načertil, ale myslím si, že to nebylo úplně tak hrozný, ne?
Co? No, už byly i horší věci. Jinak teda je to hotový, jak jsem říkal, takže já jsem velice rád, že tohle je z krku. To bylo takový, já jsem to chtěl mít hlavně teda po tady té stránce v pořádku, abych se mohl věnovat dalším věcem. A teďka teda ještě budu muset vyřešit ten výfuk, jak to tady prská trošku. Tak to snad jako dořeším. A budu se věnovat další věcem, já možná lehonce se pověnuji tomu rámu. Abych to před tou zimou trošku vylil tím voskem, aspoň pro dobrý pocit. Takže párci, máme tu konec videa. Já ještě než zapomenu, jo, tak na e-shopu nově budou takhle Instagramy ve dvou verzích. Tady to nevím, jestli to bude vidět. Takhle dvě verze, tady spíš na tom černém to bude vidět. Instagram, který si můžete navolit. To tam dám ještě teďko. Potom ještě jsme se rozhodli s Borisou, protože měla teďko narosky včera. Takže uděláme akcičku na celý týden. 10% dolů, když zadáte kód Borisová10, tak vám to hodí 10% dolů ze všeho, asi to uděláme. Že Borisová je velkorysá hodně jako, takže bohužel tady dneska se mnou není, je doma, protože tady byla zima, protože jsem tady dlouho nebyl. Ale byla tak hodná teda, že 10% dolů. Jo, takže na všechno, na merch veškerej, teda 10% dolů. Kšilty, tohle z toho, ty kšilty už se doprodávají. Nějaký trička taky, jako už toho moc nebude. Já potom nevím, kdy zase udělám další. Takže teďko se to fakt vyprodalo před těma Vánocema, za což jsem na jednu stranu rád, na druhou stranu ne, protože budu muset vymýšlet něco novýho. Ale to já mám rád. A dostali jsme se teda na konec tohohle videa. Udělali jsme si teda výměnu olejů tady na Discovery. Já vám ho nebudu zabírat, protože byste věděli, co jsem s tím už mezi tím udělal, protože ono je to nějaký pátek, co jsem vlastně to dělal s Radkem, jo. Takže velký dík patří Radkovi za to, že byl ochotný mi s tím pomoct. De facto to udělal on, co se týká výměny toho oleje v těch diferákách a tý... Já už si to zase nepamatuju. Tý rozvodce, jo, prostě ve prostředce, tak v tom. A těšte se na další video. Tam budou taky nějaký tuningy ještě. Já už se stihnu teda vystříkat celý ten rám komplet vlastně dinitrolem. To jsme taky ve finále dělali u Radka, protože jsem s tím měl takový problém s tou pistolí, takže to jsme udělali u něj, že jsme to zvedli, vystříkali jsme to a byla to paráda. Potom na jaře budu teda řešit hlavně teda tu přední část. Možná to stihnu ještě před zimou, nevím, uvidím, ale stejně už se solilo, už to jelo v soli, takže je to asi jedno. Takže bych udělal ten rám a udělal ho zvenku. Jo, ještě tam jsou teda nějaký věci, ale tím vás nebudu zatěžovat, užijte si krásnou nedělní pohodičku večerní pro členy, nevím, kdy to nahodí, možná čtvrtek, tak užijte si krásný čtvrtek a zbytek víkendu následujícího, teď jsem se do toho úplně zamotal zbytečně, no a prostě mějte se hezky, čus. I stay the same, you must be blinded by the lights.